Všechno nejlepší, Barbara. Přišel čas, aby se znala skutečný příběh tvého otce. Před 15 lety, kdy jsi přišla na svět a tvoje matka z něho současně odešla. Tvůj otec, Jan Orakular, pracoval na studii pro futurologický ústav. Snažil se přepočítat a předpovědět možné dopady celosvětového přechodu na nový energetický systém. Studie měla šokující závěry. A tak se jí tvůj otec chystal zveřejnit. Dokazovala, že ty dopady budou hrůzné, přímo katastrofální. Byl to Retrogar, majitel patentu na nanotronovou syntézu, který chtěl zveřejnění studie zabránit za každou cenu. A tak zabil tvého otce. Od té doby žiješ u mě. A já tě učím umění Fénixova boje. Dnes se tvůj výcvik završí. A ty budeš moci pomstit svého otce. Půjdeš a zabiješ Retrogara. Zapomeň na oči. Povede tě tvá duše. Nepřítele hledej tam, kde není. Stojíš-li na mítině, tvá mysl je na louce. Kdo má srdce v rabce, udolá slepíše. V dešti je každá chryzantéma mokrá, ale na podzim opadá i topol. Večeře!